Tím zápasí celou minutu. Boty plníme, jak je to dobrý. Krásná. To je souhra, chlapci starší. Super klidný, protože on to zase urve stejně, takže. Jo, já vás pustím. To si tahal 3 minuty, jo, tady to. Takovýhle pouštíme. Teda jestli se mu to podaří. Jako živej, viď? Má tam skočila. Dobrý, děkuju. No tak tu pustíš, vole. No to je jasné. Musíme do bedny. Takovou čudlu, jo. A no, dobře, no. Kvóty naplněny, jak můžeme jet. Jirka má životní rybu. A Kamil taky.
Ať mi stačí film. On to urval. Tak po filmu. Mám to ten strejda kamel předvádí. To je tam pro oko diváku. A jsou další rybáři. Jsou další. Zase ryby. Krásný počasí. Minuta pryč, Kamile. A dost. O hodinu později. To je horší, jako to lidi neuvědomují, co ty filmy stojí. Víc. To je nic není zadarmo. A to ještě když kapitán chce natáčet. V jedný lodi. Krásná. Dobře. No co to vytáhneš, ne? Já nemůžu. Nemůžeš, dobře. Tak nic, já jde vyvýším ještě chvíli a pak ji pustím. Chceš ji podebrat na muzeu? Jo, já chci, aby ses to zhodnul sám. Krásná. To se povedla, no. Šťastný to rybář. Víte, já jsem vymával, vole. Paní nechytá. Jde vidět. Jsou sousedí od nás. To je břichomluvec, vole.
jsou dřina ty ryby. To je větší. Teda jsi ji vytáhnu. Tam jako udělal s kamarádem. Jde ti to. To vyndám kursk nebo rybu. Pěkná obludka. Jsou to galeje, tyho. Ale krásný. Krásná. Dobře. Tam máš metr vedle sebe. Sorry, jako metr. A jinak je to, když to vezme takhle, 83. Jenom 83, jo. No, hurá. Bylo vidět konec stávky. A jo, ty jo. Ty jo, tady musí asi trošku přitáhnout. To bude životní, Jiříku.
Tak kdo mě překoná, kluci? Zatím je rekord 90. Tak, tak se snažte. Ten tvůj zkrácený metr, ale... Tohle je dlouhej boj. Ale my to vydržíme. Když už nějaký vlasec tam máš, tak je to dobrý. Jo, přestalo být vidět. Světlo na cíce. Vidět černý, ta černá cíce. Jo. Ta mrcha přestala jít dolů, jo. Neboj, ona se ještě rozjede. Jak proto tak táhla? Nás napínáš. Myslím tě, že zatím nevidím žádný těžko. Potapěč, vole. Nebo já? Krásná. A je jasný, že to musí vytáhnout pan kapitán.
No, ale jako... Co to má, ty vole? Co jí to naši dostala? Byla na svatební hostině, vole. Jaký humus. Necháš si nebojí dalej život. No, můžeme jet. Dobré ráno, přátelé, je úterý. Kamil už tady nahazuje, hop. Funguje to? Jo. Jo. Nic, jo. Je to divný, ale nic. Jsou malý rybky ve vodě. Zase je krásně. Krásná. No, pěkná. Už ti mi uděláš fotku. Jasný. A větší nechytnu dneska.
To je hlava, ty vole. Pustí, to není možný, že nemáme trh, nemáme. No nemá, vole, tady jsi dva třinťáky. Počkej, jo. No, vidíš to, v pořádku. Kousek tam bylo, my jsme obojky. To tam neboj. To škoda, vole. I se záběrem to máte, přátelé. Odkud to táháš, Kamile? Bukovka, ty vole. To jsou, přátelé, takzvaný bokovky. Já v žádném případě nemám žádnou. Vždyť máš? To vidím na prutě. Já všechno zapnu. Jak se bránila, viď? Měla dobrý tak na bránu. Tak to máme jednu. Tak rozparanej. No, tak to, takovýhle pouštíme. Pouštíme. Vybereme nad 60 vejš. Chceš měřit? Toho. Kdy má 60? To má. Yeah. 64. Tak bejčí ulu, ty vole. Můžu pustit, ty vole. A jený pust? A ty vole, to už musí ven. Podle mě je přes vanu, ty vole, ještě už. Všechno musí kapitán zvládat. Nenabourat, mít tam velkou rybu. To je náš kapitán, jako Jirka Luňák. Trenér. A trenér. No jednou trénoval pan Cenkl.
No to já vím, takhle už začne rejdit. A je tady. Krásná. Teď to tady podržím, jo? Politicky. Politicky. Ještě to, natáhni to, no. Na kolik? 105? Dobře. Nový rekord můstku. Skočil pan Zajíc. Krásná ryba. Nemyslete si, přátelé, že to furt bere. Za kamel už teďka 10 minut odpočívá. Ale my umíme odpočívat. Já odpočívám aktivně. Je, Jirka, to je srdcař. Se vy ho nevidíte a neuvidíte, ale jinak je to srdcař. Jen furt tahá. Hodně férový pas. Ano. Konečně tam bude nějaká ryba. Minuta za náma. Teprve půl. Víte, a občas se stane, že se to takhle zasekne za hřbet. Jo, chudá rybička. Říkáme hřbetovka. A čau. No je to.
a to je pro letošek všechno. Loučíme se s váma a někdy v Norsku zase. Čau.